Tady čo lidi, já si vím, zpátky na kanál. Dneska tady máme opět nový video z hry Fortnite a dneska se podíváme na pět kroků, který vám pomůžou k tomu, abyste po každé vyhráli. Téměř po každý vyhráli. Určitě, pokud se chcete zlepšovat ve hře Fortnite, tak tenhle těch pět kroků, který vám tady dneska ukážu, tak vás určitě posunou o level výš. Samozřejmě v komentářích se určitě najde nespočetně profíků, který všechny tlenci typy a triky znají. Tohle z toho video je spíš pro lidi, kteří tlenci typy a triky neznají a věřte mi, že jich je opravdu hodně. Takže pro vás, vy, kteří jste ty profíci v komentářích a vy, kteří jste ty profíci ve Fortnite, pokud se vám tohle video nebude líbit, dveře jsou támhle. Určitě teda pokud si to video bude líbit, nezapomeňte dát like na tohle video, přihlásit se k odboru mýho kanálu, nebo tohle video nezapomeň poslat mezi svoje kamarády. Já tady budu zbytečně dlouho opartovat a jdeme hnedka na první tip, nebo na první radu, která vám určitě pomůže ve hře Fortnite. Buďte vždy výš než váš soupeř. Použte předtím, než jste šli hrát samotný Fortnite, hráli jiný online střílečky, například Counter-Strike nebo PUBG, a tam jste byli docela dobrý, tak neznamená hnedka to, že budete dobrý i ve Fortniteu. Ve hře Fortnite lidé totiž 90% vyhrávají jenom díky tomu, že umějí prostě líp stavět než ostatní. Samozřejmě tím nechci, že pokud umíte stavět, ale nemáte zase aim, tak vyhráte každý zápas. Ne, to opravdu ne. Musíte mít aim a musíte umět i stavět. Pojďme se ale podívat, jak to v praxi můžete aplikovat. Většina zápasů se vyhrává díky tomu, že se nacházíte na vyšším místě než váš soupeř. Pokud se budete nacházet výš než váš soupeř, tak máte jistou výhodu. Za prvé vidíte dokonale okolo sebe. Pokud víte, kde se váš soupeř nachází, stačí pouze vykouknout, vystřelit na nepřítele a zase se schovat, zatímco váš soupeř bude zmateně běhat dole pod vámi. Nezapomeňte, že sám ze zhora budu dávat také lehčí headshoty než vašemu soupeři, který na vás téměř ani neuvidí. Také máte jistou výhodu, pokud se rozhodnete se skočit na vašeho soupeře na zem. Vy máte téměř 90% šanci dát vašemu nepříteli hlavu, pokud správně zaměříte. Zatímco váš soupeř, který je na zemi pod vámi, tak má zcela minimální šanci vám tu hlavu dát. Co ale uděláte, pokud váš soupeř už umí stavět a začal si k vám nahoru stavět schody? Rozhodně neskákejte dolů na zem, díky tomuto by vás váš soupeř mohl zabít. Snažte se ho zasáhnout v moment, kdy si ty schody k vám staví. V ten moment máte totiž nejvyšší šanci, jak ho můžete zabít. Pokud se vám ale toto nepovede, snažte se být pořád nad ním. Bohužel v takovéto situaci už rozhoduje jenom to, kdo umí lépe stavět. Každopádně tohle se mě přivádí na otázku. Vyhráli jste někdy celý zápas ve Fortniteu nebo prostě byli jste někdy první ve Fortniteu? Pokud ano, tak mi do komentářů napište ano a pokud ne, tak mi do komentářů napište ne. Docela hodně mě to zajímá. Hýbejte se. Není nic horšího, co můžete udělat ve hře Fortnite a to, že se nebudete hýbat. Dejme tomu, že například běžíte v nějakém otevřeném prostoru, dejme tomu například po poli, nemáte se tam někde kde schovat a jenom prostě běžíte. Pouze se pohybujete takhle na nějakém otevřeném prostředí, je dobrý, když běžíte u toho ještě skákat, protože nikdy nevíte, kdy nějaký sniper na vás kouká a má na vás zálusk. Takže tím pádem, pokud vy okolo sebe nikoho neuvidíte, neznamená to, že nikdo nemůže vidět vás. Takže pořád se hýbejte, pořád skákejte, různě se hýbejte, aby vás nějaký sniper nemohl tak lehce zastřelit pojďme se opět podívat, jak to probíhá v praxi. Pokud se například dostanete do situace, kdy vy o vašem soupeři víte, ale on o vás ne, doporučil bych vám párkrát po něm vystřelit, dát mu pár poškození a přesunout se na jiné místo. Váš soupeř nebude vidět, odkud na něj střílíte, jelikož po každé do něj budete střílet z jinačí strany. Pokud se tímto způsobem budete čím dál tím víc přibližovat k vašemu soupeři, poté ho můžete zabít klidně i na jednu ránu. Téměř to samé také platí u toho, pokud máte sniperku. Střelit někoho při pohybu je vcelku těžké, každopádně po každém zabití nějakého hráče byste měli změnit vaši pozici, ze které nechcete snajpovat ostatní hráče. Pokud se vám ale nedaří další dobu zasáhnout váš cíl, i tak v tomto případě bych vám doporučil změnit pozici. Pokud se pohybujete v otevřeném prostředí a vy okolo sebe nikoho nevidíte, doporučuji vám i tak skákat, protože nevíte, za jakým stromem na vás kouká nějaký odstřelovač, který vás chce odstřelit. Stavění zdí. Máme tady znovu a zase stavění. Já osobně sám můžu přiznat, že se stále učím efektivně stavět ty stavby, prostě stavět větší ty stavby, rychleji se postavit ty stavby a rychle prostě celkově reagovat. Mám teďka na vás ale jednu otázku. Co uděláte, když běžíte po nějakém otevřeném prostoru a najednou na vás někdo zezadu začne střílet? Většina lidí totiž z panikaří začnou skákat a střílet okolo sebe. Teď se ale podíváme na to, co doopravdy dělat. Pokud se vám stane, že se dostanete do souboje 1v1, což se vám stane 100% každou hru, tak jak vlastně se co nejefektivněji chránit před soupeřem. Nemůžu vám říct nic víc, než stavte. Pokaždé, když s někým budete bojovat, snažte se být stále nad ním, ale snažte se i chránit vaše záda, protože nikdy nevíte, jestli vám náhodou nepůjde někdo dozad. Na videu byste teď měli vidět, jak nějak přibližně byste si měli ty vaše záda chránit. Je to o tom se to stavění naučit. Potom, co toto budete ovládat, tak máte neskutečně velkou výhodu nad ostatními. Pokud si budete stavět nějakou stavbu, nebo se jenom například chcete krýt, aby vás někdo netrefil, pokaždé se musíte obestavit celý dokola. Tak zamezíte tomu, že vám nebude moct dát nikdo žádné poškození. Poškození byste mohli získat pouze, pokud by se k vám přiblížil soupeř nějak opravdu blízko, ale v této situaci vy už víte, co dělat. Nastavení hry. Možná vám to bude připadat jako blbo si změnit například citlivost myši nebo si změnit příkazy na klávesnici na různých stavbě a takhle. Věřte mi, hodí se to. Rozhodně, když si tu hru nastavíte podle sebe, tak sám bude o hrát a určitě dosáhnete i lepších výsledků. Teď byste před vámi měli vidět, jak je asi nejlepší být nastavenou hru Fortnite. Takto to jí mají nastavenou i jedny z nejlepších hráčů, které v této hře jsou. Samozřejmě vzdálenost, kam vidíte, byste měli mít nastavenou úplně na max, abyste viděli, odkud na vás popřípadně někdo střílí. Poté nastavení myši je už podle vás, s tím vám nikdo nepomůže. Musíte si to několikrát vyzkoušet, jaká citlivost myši vám vyhovuje nejlépe. Doporučuji se vám nastavit tlačítka nastavení v blízkosti tlačítek Aby abyste zbytečně neměli tlačítka, kterými stavíte daleko od sebe, jelikož by vás to akorát zdržovalo. Pátej který vám pomůže být nejlepší ve hře Fortnite je ten, který vy mi právě teďka napíšete do komentářů. Já osobně, jak já říkám, tak si přečtu všechny rady a tipy a triky, který vy, fanoušci, mi napíšete do komentářů a taky jsem hodně zvědavý, jak hodně dobrý mám hráče ohledně Fortniteu na kanále. Tak jo, tohle bude pro dnešní video všechno. Já doufám, že se tohle video líbilo, určitě pokud se tohle video líbilo, nezapomeňte dát like na tohle video, přihlásit se k odběru mého kanálu, nebo tohle video nezapomeň poslat mezi svoje kamarády. Já se teda pro dnešní video sám díky moc všem za podporu, uvidíme se u dalšího videa, já se loučím a ciao.